Čus lidi, já tady zdravím u dalšího videa, u dalšího dílu z Minecraftu PlayStation 4 Edition. A teď si všimnu a bude tady creeper, ne? To jenom jsem tady šel a jenom tady stál creeper, proč jsem tady. Ale když je ráno, tak hnedka řvou. Ano, slyšíte Claire. Ta šikanuje Karla. Strašně 1. září se těšte na fotku. Přivezeme si novýho, budu mít novýho psíska Garyho. Běž pryč, utíkej, utíkej! Pojď ty, hajzle. Hlavně, že čumíš. No už vole, dělej. Můžeš. No dělej. Jak mám dělat? To je tvůj ironický. Chci jít na návštěvu. Nemáte pozvánku. Tam je Enderman. Nám krade kostky. Čo, do Endu. Teda, do Nedru. My pokračujeme. Měl jsem velký vážný telefonát, protože si pro Honzo Gaming jede policie. Vy jste prý někoho znásilní. Já nikoho. Tady je kámoš. A zezadu taky. Tady ping-pong. Skeleton a tady ten čurák, jo? A jsme jenom vymrdaný. Čuráku jeden. Si mě dovoluješ na mě tady syčet? Ne, pouštějte duch. Klid, nemusí to všichni vědět. Nemusíš upozorňovat na ty své kravinky. A mě tady zabudovat i tu jeskyni. No, ten kdo další nespadne. O to mi nejde. Ale by tady nebyl takhle jdu na vezdi. Nemáš línu ještě? Tady byl pro tady ještě jsou nějaký hory. Ježíš. Come on. Co je číš? Zimu. A když někdy zimu, tak jako zařvu. Jsem pazvukař obecný. Já jsem zase horník obecný. Ještě hubu koňařky, tam v tom sklepe, nebo kde to je, vlastně to dala. Přestaň. Karel jede, no.
jsem měl 4 lopaty, kde mám další? No nevím, mě zdal jenom 2. Já jsem měl mít taky 2, jsem craftil 4. Nějaký divný. Tam máš zombíka. Kde? Kde? Tam vzadu. To nikdo není. Pojď, jdeme domů. Se vychrápat. Nebo se dám vysrat? Já nepotřebuju. Ježiš, ne. Jo, zavře mi flákni dveřma před nosem, jasně. Já to bych nemohl. Jak to, když jsi prošel přede mnou? Já dávno spím. Na nahrávce mám důkaz, že jsi mě zavřel před schycem, tam takže nelžete. To je křivel, to je lžení a lhaní. Já si už jde pěkně do vězení, pane. Sklizujeme kokotiny. Já tady sklizím hlínu. A další všelijaké píčoviny. Ne, vůbec mi tady neskákej, ty čuráku. Johnny, Johnny, Johnny. Už je tak sad. Ježiš.
Tak něco povídejte, jinak vás budu muset zastřelit. Já nevím, co povídat, já tady sedím na to stavění. To jako vás nemluvá, okamžitě něco řekněte, nebo vás budu muset zatknout. Honza Gaming, co tam zase dělá za píčoviny? Honza Už mu zase Gaming. mrdlo, nebo co já vím? Honza Gaming tady prosím s dovolením staví. S dovolením si můžete jít vysrat. Hezky tam jezdíš. Díky. Už jsem zase unavený, já nic, jsem nic hyperaktivního nedělal. No. Já ještě unavený nejsem. A bude už dostatučí. Dostačující. To už nemusíte ničit. Pár hlín potřebuju, dáte mi ty tři hlíny. Děkuji. Prosím. Menší psíce, jak se tady může udělat. To zatím neřeš tohleto. Tak to ještě trošku dáme do rovenky, ne? Bude to plán naštěstí. No můžem tady ten. Tady byl ten Robinsonův okolo budou atrakce. Poutový.
snad tady máš lopatu. Kde seš? Vyleč. Vy říkáte si teď, že to není žil akčního a že ani moc nekecáme. My do toho zabraný akčního není, protože musíme takového chtít, tady musíme trošku mít dobrý ten více svět. Jsem dal tenhle svět ke stažení a hnedka ho Mojang zablokoval. Jak to? Nevím. A to jsem hru nedával, jako neřekl, kdybych by dělal hru nějak tuhle ke stažení, ale... Ale sám jsem to tam dal, takže... Ne, tady ne. Tady po cestě už ne. Pojď se vyspat. Ty nerad pracuješ přes noc? Měj tady kouky, co tady chodí jako kretény. Ne, ne. Se s nima tady nebudu srat. Piče! Tahni. Hodíš mi to? Já to pak jdem do truhly. Ježiš. Díky. Konečně už pracuji na updateu na Resource Pack a mapu. Ježiš, kam jdu? Na můj Resource Pack a Minecraft mapu Survival Horror. Takže si můžete těšit nějak na podzim bude vycházet update verze 0.05. Je tam creeper. Já píču, ne. Kde je creeper? Kde? Tady. To kote. Kam jdete na dovolenou? No i vám překazím, opožděný. Můžete žádat reklamaci od vaší společnosti. No já ti dám jídlo. No. Já, dík. To bude docela hezky vypadá tady to. Ještě musíme, ale ještě ten jeden a bude to. Na. Není zač, pane Barbino. Vy jste pane bouchl? Já ne, creeper.
Čurák. Ty jsi tam dal, pane, nějakou tu bombu? Dintičko, ne, to fakt ne. Nám to tady rozjebal kokos. Ne. To už mohl bouchnout předtím, když jsme to začali. Zvukom, my tady jsme to neměli takovou práci. Tady si uděláme asi přísce, nebo to taky poníčet? Ne, to už ne, to už. To tam dostaneš, když tak dostav. Jako psí střešek? Ne. Proč ne? Ne, protože to je hnus. Z hlíny. Proč z hlíny? Proč ne? Protože to je hnusný. To musí být sexy. Už ne. Já to tady budem potřebovat všechno. Tady vyznačíme, jako by uděláme si náčrt. Já oba to vypadá zajímavě. To je jenom provizorní, chápeš? Hm? To je jako ten kostrum spodní. Kostrum. Vstup tady bude někde vlastně. Tady vlastně bude co teda? To je ten, to bude nějak ten. Ne, nemusí to být přesně, víš ten. No. Romizanov ostrov. Jak by mohlo být to, jak se to jmenuje, ta herna. No taky všechno, tam bude koupaliště, tak píčově nejlepší. No to jo, ale to je jako tady v tom kousku, víš. Mhm. Herna. Nevím, uvidíme, až to dostavíme. Jak to teda chceš mít? Vlastně i tady to se bude dávat to, ne? Spojovat. Bude, že se bude nechávat tady ta část. Jak spojovat? No jako... Ale to nám vystačí, koukej. To tam nemusím již upravovat. Už to není teďka potřeba. Nebuďte nasraný.
Jsem. Proč si číte? No, za chvilku budu muset jít. A proto to video už bychom tady mohli ukončit, viď? Já to jako Už mohli. je to už dlouhý. Takže kde jste, pane? Já jsem tady. Já vás nevidím, kde? A tamhle už vidím. Ježku. Tak pojď se postavit vedle sebe. Rozloučíme se s našimi kamarády. Takže já se s váma teda loučím, všichni lidi. Uvidíme se příště. Snad příští čtvrtek. Jestli nepřijde, tak ho tady zmasakrujem. A čus. Čau. Čus.